Ahoj děti, na straně nadepsané tři prázdný čtverec nás čeká poslední páté cvičení, které otevírám a čteme zadání nakresli tři rajská jablíčka, no. Tak já se o to nejdřív pokusím, jo? Tak tři. No a to rajské jablíčko vypadá jako kruh. Tak já udělám jeden. No, no, ale jo, je to takový. Dva, tři, no teď to spíš vypadá jak obličej. No dobrý, tak a rajská jablíčka jsou červená. Šup, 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 ale tohle to jsou jenom tři červené kruhy. Když si tady to rajské jablíčko prohlížím, tak tady nahoře mají zelené lístečky, takže já jsem si vzal takhle zelené lístečky a tadyhle udělám takhle. Hele, ono to fakt vypadá jako... Tak, jenom takhle, že... No, takhle. Já jsem namaloval opravdu tři rajská jablíčka a ani mi to nedalo moc práce, docela jednoduše. Vy to zvládnete taky.